Čau, to je Tarik a Michal, vítám vás u dalšího dílu. Tentokrát je to díl už číslo 24 tady série World of Tanks, je to další ukázka mých pojedených ripelů, tentokrát mám ty ripely připravený 4. Tak jo, no. A od minulého dílu proběhly nějaký změny, za prvý tady v pátek 2. listopadu jsem si koupil Defendera, nebo spíš opět 252U, ale jsem byl přesný, a potom a to je na streamu z 9. listopadu, taky to byl pátek. Jsem se tady vyexpil za frýčka za nějakých 700 tisíc fríček, tady je Super Conqueror'a. No. Takže to je ta moje první desítka historicky a jak s Defenderem, tak se Super Conquerorem je, jsou ty první bitvy zaznamenaný replay, že byly docela povedený, to uvidíte. Tak jo, no, pak tam je jedna bitva se Střevem tady a jedna bitva s GV Tigrem, tak jo, no. Čili já to asi nemusím díl prodlužovat a můžeme se jít asi mrknout na ty replay, tak jo, čili u prvního replay zatím. Čus. Tak jo, první replay, tahle bitva se odehrává 12. října ve čtvrt na pět odpoledne. Mám Artinu tu devítkovou, pojí dělem. Mapa Malinovka. Jsem tak uprostřed zhruba, co se týče týmu, no teď mám nasložení týmu, ta taková klasika. Máme tam o něco lepší tým, máme víc těch modrých, ale když 2, 4 a oni mají 2, 4, 5, tak nemáme. No když to jedna je Artina, no tak. My taky máme vlastně Artina, sakra. Tak nic, no. A já jsem si prostě říkal, že uvidím, jak to dopadne. A prostě zkusím něco nastřílet. Ten den teda ty týmy byly hodně kvalitní. Kdyby to taky mohl říct, tak pokud si dobře vybavu, tak jsem měl nějakých 25 nebo 30% win rate za ten den, dal jsem si nějakých 20 bitev a nedal se to hrát pořádně. Venko, dobrý, něco kolem 16 stovek, ale ty týmy, byla katastrofa. No, tak jo. A to si říkal, no tak tamhle už svítil model. Model tam znova svítí, jak jsem si říkal, hele, dokonce i pilot tam je a ten je zrovna dobrý. Tomu, kdybych tam poslal ráno, aby jsem se vůbec nezabil. Tady ta modelka, jak jsem si říkal, tady bych mu dal detrak. Kdyby se utopil, ale mám styl vět. Zapadnou do té vody, ale stihnu vět, tak jsem si říkal, hele, 105 bude potřeba pomoct, tak. Já si říkal, pojď pěkně ještě trošku, rána letí, letí. Ani ta 9-2, prostě, obě nám to letělo děka úplně do prdele. Dáme tady o nějakých 630 vteřin, takže docela zamrzí, že dáte jenom za 68, že prostě netrefíte. Prostě, nevím kam ta rána letěla. Musela letět na samý okraj kruhu, no naše 105 je pomalečku, ale jistě mrtvá. Než se takhle bude hrát dál. On klikne ta Artina je v píči. No jako říkal, že budu brzo nabitej. Vy, ale nechápu, proč tam vyjel, protože jsem nechal dát tu ránu. Vystřelil jsem. A zabil jsem toho pilota. Takže jeden jejich modrý už je dole. Já už další se mrtví ten desítkový light a dobrý střevo, nechápu, jak to střevo mohlo zdechnout. Aha, on stál totiž tady. On totiž stál tady a myslel si, že je scout. A tak to potom chápu, že zdechnul. Víš, je to kokot. Já jsem si říkal, hele, 2,5 sedmička. Tak jsem nechápal, proč je tady ten kostel, kdyby tady nebyl ten kostel, kámo. Ty krása. Můžete si představit, kdyby tady nebyl ten kostel? Jak by to vypadalo? Bytka kliká na lorej, tam proč mu nepomohl, já ho docela jich chápu. A tam jde 430. Tak jsem si říkal, a do prdě 430. Ještě takhle v Haldownu za šutrem a za vrakem. Ty krása, to akorát já ho můžu odsát ať vypíchat. Nikdo jiný. Tak jsem si jako říkal, že by ho mohli spotnout. On se tady rozsvítil model, tady je za barákem a 430 se svítí, samozřejmě co jsem se odměřil, tak 430 svítí. Takže má 13 HPček, já dotahuju. Dotahuju. Střílim. A trefil jsem se, byl to blind, ale direct hit, tak dostal za nějakých, myslím, 400, myslím, že nějak dostal. Letělo to docela slušně ta rána. Skoro na tu střechu, kdyby to letělo o trošku víc doleva. Tak jsem ho trefil na tu střechu, na to dělo kámo, a to si myslím, že by opravdu vidíte, tak má 800 HP, no tak dostal nějakých 500, no možná.
Říkám, někdo ho může odsaď vyštípat, jsme my dvě artiny. U 9 dvojka za 7 kil. Prostě, no tak jsem si říkal, hele, tak bude jako 430. To jsem ani nemířil, že mě vlastně, že to splešnu. Ale já to nesplešnu. Je ráno, letí úplně, není víc doprava, takže kdyby jsem se na něj zamířil, mohl být mrtvej. Bohužel. Asi řekl, že nebude ještě mrtvej, tak není mrtvej. No jako já jsem si říkal, hele, co tam ty heaveny, tyjo, ty tam tak divně stojí zatím. Kdyby si trošku couvli. Jo, malinko, třeba jako takhle ta 257, která se tam uhluje. Jsem říkal, no pojď, udělej to ještě jednou, kamaráde, udělej to ještě jednou. No jo, ty jsi šikovnej. No jo. Pff, za 560 do boku věže 257, ale konce jsem koukal spešnou i to VKčko. Takže za ní máme asist. Ne, už mám nastřeno na střední litra, co jsme viděli. A ještě tam jeden ten blind do 430, já jsem si říkal, pojď, udělej to ještě jednou ten sidescrap, pojď. Tady je ta modelka, já jsem z ní furt měl strach, aby nepřijela prostě a nezačala nás tady šukat. Já jsem si říkal, to nesplešnu přes ten barák. Kdybych tam stál já s tou modelkou, tak by mě samozřejmě ta třeba splešla. Já nemám šanci. Když jsem měl fartině, tak nemám šanci něco splešnout. Já jsem říkal, no pojď s tou 257. No jo, no jo, no jo, pojď ještě kousíček. A on tam jíždí takto VKáčko krásně. Za 430 prostě na a 67 do té 257, to VKáčko, kámo, viděli jste to, kam se odrefil? No, prostě úplně na ten samý okraj. Kdyby se mi střelil o půl vteřiny díl, už by to bylo jenom splash. Takhle to byl direct. Na nějakých 300, ne, za nějakých 430. A říkal jsem si, dobrý, 257 by mohla být brzo dole. To vždycky, když by bylo hodně zlej, tak bych to mohl poslat vedle toho. Teď tam je ta díra a možná bych ho i splashnul. Říkám, nějakých 630 vteřin to nabít a tady to. Můžu tam být brzo plný bijáky, mám tam nějakých 98% a tak jsem si říkal. Jež můj. Je můj. Měl jsem štěstí, že jsem netrefil tu věž. Nebo tu věž, prostě tuhle tu kokotinu. No, že tady někoho ujíždí testovka, jsem si říkal, ale jsem se na to 257, to bylo důležitý, ta tam měla docela silnou pozici, tak už ji tam nemá. No, že už máme 2 kily a 16 damage. 1500 manko. Ale jsem si říkal, o revy. Kamo revy. Hej, toho musím. Když on drží zase za tím barákem prostě. Já jsem si říkal, jede z druhé strany. Zůstaň tam. Ne. Víš, to bych asi trefil ten barák. Já jsem si říkal, pojď ještě kousíček dopředu, ještě kousek chci. A že on to... tak kryl. Kryl sundal. A jsem si říkal, no tady ten Centurion, samozřejmě vždycky jak mě se na něj přemířím, tak zasne. A to vejkačko, on tam stojí určitě za tím barákem a já jsem si říkal, pojď, proč je to rozsvít toho Centuriona. Rozsvítil. Centurion couve, něco je vzadu v lese. Padl tam strom. A za 300 s plešem. Říkal, že jo, mod. Nebo že se nezastavil, mohl se dostat napřímo. Tak jako, já už mám 19 branka, vidíte, už zase prohráváme prostě. Jak to vypadalo celý den? Toho 12. října. Prostě já jsem si byl schopný nastřílet, nějaký slušný venko jsem měl, ale winrate jako 30% winrate jsem už neměl hodně dlouho. Možná jsem to teďka mohl zkusit toho blindanu. Nechtěl jsem, říkal jsem si, že tam ještě někde furt ta 4005, že tady se rozbítila testovka na kopci. A nevěděl jsem furt, kde je ta 4005. To jsem si říkal, jsem měl furt v paměti, jak jsem na test serveru mu dal za 9 kg, pravda, bylo to s tou desítkou Artinou, s GV stovkou, ale i tak. Jsem si říkal jakože, no, jinak 7 nábojů, už jsem jednou povedl, že jsem to tady vystřílel, ty náboje. Bohužel tenkrát ta rangečka nepřála, takže jsem měl jenom nějakých možná 15 damage, prostě na 15 ran. A rangečko mě nepřálo, no. Bylo to na murovance v 9. Čistý 9.
Prostě vystřílel jsem všechny náboje. Vlastně to ty blbci prohráli. Tak jak vlastně moc neudělal, já říkám 1500 jsem měl, no. A jako říkal jsem si, tyjo, co se teďka spotne? Tady se čeká, že se nám možná mohla rozsvítit ta 4005, občas tam ty TDčka naježdí tady do toho křoví. No nevím, že u báze se spotlo VZ to. Tak jsem si říkal, no, to je ta osmička prémiová, tady mohla dostat za docela dost. Já mám zase takový pancíř, no tak tady jsem si říkal, tak jsi můj kamaráde. A je to. Takže mezi tím tamhle jede pokus, a teďka ještě jede testovka, tady já jsem si říkal, dobrý, ten dohoří, nice. Já jsem si říkal, no ty píčo. Možná jsem to vezl tam měl nechám, měl jsem si počkat, aby jsem mohl sejmout tu testovku. No jisté, jedno. Tak tady testovka jede. Jede a jsem si říkal, no tak bitva pro mě končí. To je prohra už tohleto, to je jasně. A tady jsem si říkal, hele dobrý, ještě jsem nevystřelil. Je to ta 4005, jak jsem si říkal, tebe dám. Bohužel jsem ho neprobil. Letělo to na tu věž, a bohužel jsem ho neprobil. No a už jenom čekám, než mě spotne ta testovka, jsem mrtvej. Říkal ještě Centurion možná. A to už je konec. No, to je stovka. A střevo. Celý celou hru se... Když to zahrá, tak dobře, že se celou hru nerozsvítil. A samozřejmě to je stovka, je na Goldina, jak jinak. Protože desítkový let musí do devítkových a určitě Goldy, jinak by je totiž neprobil. No a teda z mý strany 2,5 nastříleno plus ten jeden bug, takže máme něco lehce přes trojku. No. 400 assist, 200 nastanováno, to je nějak málo. No ale to tak, mám 200 nastanováno, teďka do té 4005 na konci. No a 2,7 venko, jako prostě, nevím, jako já jsem se snažil. Snažil jsem se, kdybych probodl 4005, mohla to být hodně dobrá hra, tak je to jenom dobrá hra. No nic, takže teda můžeme jít na druhý replay, či u druhého replay zatím. Tak, druhý replay, tahle bitva je zase z toho 12. října, ovšem tady ta je ve 23.26, takže no, nehrál jsem zahrání v kuse, to bych nevydržel. No, ale je to prostě z toho stejného dne, tentokrát mám střebo. Jsem na topu, to je dobře, mapa Mannerheimova linie. Dvě artiny. Minimum mám furt dvě artiny, ani nemám jednu, ani nemám dvě, prostě mám. No to ani nemám tři, ale prostě mám vždycky dvě. A tady to nechápu, co je za bug. Tohle to vidíte, tam Chrysler, KGF. Já vidím číslo jako to 15. Nechápu, co to je za bug. Nechápu to. A to jsem měl i v bitvě tady to. Tohle jsem měl i v bitvě. Mám to furt, nevím, co to je. Já jsem VGčka vydal nějaký mini update, který to všechno posral. No, hodně chat je, koukám. 4 chaty na tým, to je celkem dost. Já jsem si říkal, že zkusím tamhle a uvidím jako jestli... tam něco bude. Ten nějak bohužel projel. Kdy máme lighta totiž. Ani schopný metko, tady jsem zaváhal. VKčko tam mohlo dostat. Tady jsem si říkal TPčko, no. S těma polskýma tankama mám problém, já nedokážu totiž probít. Ale jsem si říkal, dobrý, probím. 44 stovka, tam mě klidně může rožnout, to není dobré, takže jsem si couhnul trošku. Říká, já s těma polskýma tankama mám hrozný problém. Protože... já to prostě nedokážu probít, já prostě uvidím třeba bok věže, tady se... konkrétně tady se střelem to bylo, prostě já jsem udělal bok věže. Já jsem tam odcinkal goldama, klasickýma APCrkama, prostě všechno jsem to odcinkal. No, tady pál s tím problém není. Co říkal, dejte mi někdo ten druhý track. Vidíte prostě zase. Bounce, to mohl být track, si myslím.
Já ty polské tanky nemám rád, tak tady se mi ten detrak pove, tak jsem si říkal, ha dobrý, jedna mise je splněná. Koukám, že ji... A tady je zákyl. Tady devítky. Dobrá, docela dobrý. A jo. Což je za odměnu? To neukáže, co je za odměnu. No, myslím, že to jsou nějaký kredity. No a k TPčko, no. 84 000 bitev, 16 venko, moc dobře to je zahrá. A já jsem říkal, pojď, co oni s tou waflí, co oni s tou waflí, co oni s tou waflí. Tak tam jede s tou waflí, jenomže bohužel. Když jsem se otočil, tak tam ta wafle stihla projet. Když jsem se takhle přesunul dřív a počítal s tím, že tam pojede takhle, no tak to no, mohl trefit. A že jsme si tak krásně rozdali to TPčko, tam je 15 zpěj HP, to je slušný. Už tady z té byty máme zelený staty. Já jsem si říkal, že uvidím, to se jde rožne. Furt se říkal, že tam třeba něco mohlo chtít jet. Já jsem říkal, pojď souvni s tou waflí, prosím. Tohle je hrozná mapa, je taková hrozně koridorová prostě. Pokud něco, pokud už je nezatlačí sem, nebo není někdo tady, tak už si v podstatě nějak nenastřelíte. Vždycky jako já, když je tady ten přejezd, nebo někde vzadu, když jsou. Když prostě naši zatlačí, že to, když se to takhle fajtě, jsou jednou waflí. Našich čtyři heviny. Je to těžký, no. A ještě spousta tanků od nich nesvítí, ale třeba ty té 28, co jsou včetě. O, tady to byla taková čekačka prostě, čekal jsem, jestli třeba zapušou, že by tam ta wafle mohla jet. A naši prostě se tam zastaví. Tady nechápu, co třeba dělá. Tenhle blbec, tyhle dva blbci, nechápu, co tam dělají. Třeba kdyby zapušovali, tak se zbaví těch 34 stovky a 44 stovky, pardon, a bylo by to, no, já jsem čekal, že pojede trošku víc. Jo, zároveň by se wafla už by nesvítil, jako. Mě jasný, že je tam střílí ty 28, ale jako, by ti zapušovali, tak by se zbavili těch, co je svítě, a ty 28 nejsou moc dobrý, čili teď předpokládá, tam ani nebudou mít moc dobrou posádku, jako. Jo, takže. A já jsem si říkal, hele, to wafla, pojď. Pojď dopředu, pojď dopředu. Pojď, chceš si zabít tu panteru. Vím, že má 150, to vím. To jsem viděl, kam přejížděl. Já jsem říkal, pojď, chceš si zabít tu panteru. Tady nikdo nestojí na tom balkóně, pojď. A pak, on se radši nechá rozmrdat. Takže až by já. A já jsem si říkal, pojď kurva dopředu. Víte, já říkal jsem, že má 150. Tak jsem si jako říkal, že... No vidíte, tak wafle na ránu. Čili kdyby píknul, tak by to bylo dobré. Ufr jsem přemýšlel, kde jsou ty TDčka, jo. Jako... Ty mě osmičky ještě furt nesvítily. Jako bitva ještě vůbec není vyhraná, jako naopak. Prohráme o 3000 hápek. A já jsem si říkal, no tak jako, bude tady odsaď vidět tamhle dozadu? A on tam je fakt vidět. Tak tam je vidět, čili kdyby naši se stáhli. Trošku. Tak by se jim mohl pomoct. Bohužel, to je nenapadné. Máme ta 44 stovka, furt mě tam provokuje, furt dál stojí za tím šutrem. A je tam hrozně triggerová. Taková kanonáda. A jako říkal jsem si, couvněte vy idioti. Couvněte, jste na ránu. Já vám dokážu pomoct, ale musíte couvnout. 28 už svítí, je tam vzadu. Jsem si říkal, že bych možná mohl tam zkusit poslat blinda. Jo, podle mapy, no.
tam strom, toho jsem se ani v bitvě nevšiml, toho jsem si všiml až teďka, když na to koukám. Tamhle vzadu spad strom. Tamhle... No prostě. Však se to... Iž tak si vraťte video. A uvidíte, jak tam ten strom padá. Nic jsem se toho všiml v bitvě, jak jsem tam možná tu ránu poslal. No no, jako říkal jsem si, no tak jako... Skončím jenom takhle. To je 17, 18 stý damage. Tady nelíbí. Je to TPčko, přemýšlel jsem si, že si nemám nabít hejčka, protože mi bylo vlastně, že ho pravděpodobně zase asi cinknu. A já říkám, já prostě mě ty polské tanky nejdou moc probíhat jako. Když to cinkám do boku věže. Nebo na vanu. Jako, já nemám rád ty polské tanky. Já se zkouší blindy. No a teď jsem si říkal, aha, 28 svítí, pojď dopředu. Pojď dopředu. Jak rychle se rozjel, tak se jí tak rychle rozpátal, ten kill mě dal. Přece jenom za 80 ale dal. Takže... Ta je mrtvá. Už jsou mrtví všichni. Jedničková. Ne, dvojková ještě ne. Dvojková četa ještě není, či ta se ještě furt běhá může dát. Ale trojková už taky si nedá běháky, no. Jako říkal jsem si to, kdyby tam fakt... Vy se fakt stáhli. Jako já jí dokážu úplně krásně pomoct, jako oba dva už jsou na ránu. No, prostě to ne. A moje 28, no. Tam si říkal. Jako ty naši už na tom taky jsou úplně nejlíp. Ale ještě třeba nesvítil Lorraine. Nechápu, jak je to možný, ale prostě Lorraine třeba ještě nesvítil. Myslím, že pro mě ten Lorraine kempil celou dobu tady. Na tom balkóně si myslím, že kempil celou dobu. No prostě, že tady někde zakempil. No, ale že nějak postupně chcípaj jako. Nedokázali to pushnout, tak chcípaj. Rafael má VKčko na ránu, 28 má na ránu, tu se musím pětku. A to jich tam, to tam bude asi 3 nebo 4. Heviny, plus nějaký metka. A i prostě vždycky projedou ty hodě. A když jsou tam za tím šutrem, kdyby tady nebo kdyby tohleto se tam useklo, bylo by to lepší. Při ty čtyřka tam projíždí, Lorraine tam projel prostě, vždycky se spotnou až ještě pozdě. Jsem se jako říkal, že no, Lorraine plný, při ty čtyřka plná. Jsem si říkal, že no, jako já se postupně přesunu sem, abych dokázal však je spotnout, až pojedou nahoru. Mám jasný, že Lorraine nemá šanci probít, pokud nezamíří na kopuli, nebo nebude mi hečka, tak mě ten damage nedá, to mě bylo jasný. Jako říkal jsem si, že... No vidíte? Máme. Taky chcípli. To byla tady ta padina, tak taky chcípla a říkal jsem si, hele, Lorka. Vidím, takže artiny. Vidíte? A dinga mě. Ani prostě nemá šanci probít. Já už to malinko pozastavím, můžu se mrknout kam mě jenom dignul. Jo. Sem, říkám, ten nemá šanci probít, protože mě prostě neovermečne. A bylo mi vlastně, že artiny už mířej. Ničková, devítková artina, bylo mi vlastně, že to se míří a oni se můžou střílet. Arty safe je relativně ten borsik. Já ne. Vidíte, už to se možná i poslal, to ani možná nebylo slyšet. A já jsem si říkal, hele, 34. Kámo, jdeme si rozjebat 34. Jsem si říkal, dělej rožní se. Šikovnej. Oni tu 34 tak hrozně domrdali. Bylo mě jasný, že svítím. Nesvítím, jo. Spouští blinda, nebo možná hečko tohleto. A track. Jsem si říkal, Oni tu 34 hrozně domrdali. Tak on to taky nezahrál úplně nejlíp, tady se nechápal, co mu bounce. Já bych tohle nikdy nebounce. Nikdy. Ne, 44 stovka. Vůbec mě trignoval hodně dlouho. A nedosvítil jsem se. A víte proč? Protože jsem si tady nedávno dojel 100% kamo. Perk, takže teďka máme 100% kamo. Občas je to docela zajímavý vidět, kdy vás nic, že vás nedosvítěj. Když se to stane. A už jsme si nastřílali 3-3. 400 asist. 3,
3259 venku máme. Slušná hra, jsem si říkal, že 34, no možná jsem se na ní mohl nabít hečko, no to mě napadlo, to jsem to si neuvědomil, že by jsem se nabil hečko, jak jsem ho zabil. Má nějakých 90 HPček, to bych dal. No už se mi relativně povedlo srovnat ten deficit, prohráli jsme o 3000 HP, už prohráme jenom o 100. Relativně se mi to povedlo srovnat, já jsem si říkal, ty pičo, kde je ten Lorraine? A, Lorraine svítí. Pixel shot. V okamžiku, kdy vystřelen, trefí mě Artina, takže se mi to samozřejmě celý rozmíří. Tak nějak, ta Artina se musela být zamířená celou dobu, podle mě. Tam jsem si říkal, no tak pojď Lorraine. A štěstí mě nedal za moc, tak jenom na nějaký 400. Ani ne, 3. Jenom spršnu. Ale ty si říkal, no ještě je ta devítková. No jako poslední 2,5 minuty hry jako. Já jsem si říkal, no ty krása jako. Říkám, nyní netrefila ta Artina, tak ta orka mohla být mrtvá, to bych trefil. Jo, trefil. Já mohl být mrtvej. Ten Tyrion jsem si říkal jako, ale jste tam tři, plus dvě Artiny, plus jste toho centiáka zabít. A já jsem si říkal, no tak jako když se rozjel Centurion, tak ten Emil pojede taky. Jo, a on je tady dole pode mnou. Za 6 kill. Kokot. A bylo mě, viděl jsem tam, že stojí někde tam, a jak jsem si říkal, no teďka, že ta druhá se mrtvej. Jsem si opravil tu posádku, abych neměl ten stan a říkal jsem si, zapte ho, zapte toho Emila. Tam je Lorraine. Lorraine, který měl být mrtvej. Nice, Lorraine down. Emil down a říkal jsem si Artiny, no. Jako je poslední minuta hry? Jako bylo mě jasný, že tady to asi bere míza, jak jsem klikal, jakože aby věděl, kde je ten GVčko. Jako co jsem mi to přehal i do chatu, no jako 30 vteřin. Já jsem se říkal, ty piče, jsi se zabil. Dobré. No, 20 vteřin hry. Bohužel tady to bude ta remíza, no to už můžu říct. Koukám, že Artyom má na Godina, třeba Godový hečka, no. O GVčko. Interesting. Jako říkal jsem si, kde je. A konec. Konec hry. To je teda z mý strany. 3358 nastříleno, 300 odcinkáno, to byla jedna rána od té lorky, 600 nasvíceno, 3259 venko. Jako 3 kily. Nebejte těch Artin, no to bude v pohodě. No nic, takže můžeme jít asi na třetí replay, či u třetího replay zatím. Tak jo. Třetí replay, tahle bitva se odehrává v sobotu 3. listopadu ve 8:45 dopoledne. Mám nově koupenýho Defendera, tohle je moje první bitva s ním a no. Ten předtím jsem si koupil Defendera, máme v pátek 2., takže ho mám. Ještě tam mám žrádlo, pak jsem ho asi po třetí bitvě, když jsem zahořel, tak jsem ho dal zase pryč, to žrádlo, že už tam mám hasičák, ale tady ještě mám žrádlo teda, takže se žrádlem mi to nabíjí nějakých
12 a něco, myslím nějak 12,1, 12,2 vteřiny. No, takže rána nějak 12 a půl s tou posádkou, co tam mám, mám tam teprve rozježím první perk, byla totiž posádka bez perku, jenom 100% v tom balíčku, no. A říkám, Defender, no. Tak. Prostě na topu, první bitva, aspoň něco. To si říkal, že jako tady to musím docela, že tady to musím povodit, že to jinak bylo ostro, kdybych to nepovodil. No. Tak jo, takže jsem se prostě rozjel klasicky, jak se střílí heaviny. Mě tady proti tomu jsou akorát nějaký metka, takže říkal, no tak uvidím, tak naše vekačko je tady docela dobrý týpek. 17 000 bitev a 300 BNK. Tak jo. A ještě to má ve stoku to VKčko, ježišmarja. A tady Chiri. To není Defender, no tak miss, no. Máme i Mixo, jak jsem si říkal, no kamaráde. Nejhorší osmičková heavina. Proti jedný z nejvíc OP. OK, 29. Dostal za 435. Takže skoro průměrný damage aj. A jsem si říkal, no tak uvidíme. A je trošku šťouchal s tím TPčkem. To je prostě, já se tady potřebuji nauhlovat a oni tam bude přes to objíždět, nevím, jako co si myslel. A co je vítka na spodek, nechápu, jak to mohlo bouncnout. Nevím. A tak tam je Tigr. Na to čili to jsem relativně kašlal, to je stejně vůbec, takže... Tigr detrak. Vychystal o vteřinku dřív, tak jsem to stihnul. No ale tady jak mě prostě cinkaj. Prostě. Tigr, bounce, nechápu jak. Dáme v boku, na boku co měl to terečko, jako jsem si říkal, no jako ten mě penetruje. To není dobré, ale naštěstí z toho ráno, jak jsem si jako říkal, že by třeba nemusel zkoušet vyjíždět. No. Říkal jsem si, no. To radši nebudu riskovat, oni dáme jsou ty heaviny, tak jako. A on i tak bouncuje, takže... Prostě nedomířený a ještě jako i na damage, skoro 480, kámo. Dobrá rána. No tady vyjel Churchill, nechápu jako co si ten Churchill myslel. Jako si myslel, že tam projede. Takže jedna rána, je na půlce HPek. A říkám jsem si, že toho nikdo nezabije, vážně. Tak. Dal jsem roll. Dal jsem skoro 480. A už mám nastříleno 1800 a 2-2 venko. Je docela jednoduchý s tím, tím tankem nastřílet nějak slušně. Tady Tigr nechá, pak mě probil. A ještě mi navíc dal munici. Já jsem se zvaně koukal kam. Nechápu, nechápu kam mě probil. Jako jestli to je ta metoda těma pásama. Víte, tam je Space Armor, ty vole. Po takovýmhle úhlem to nemělo vůbec mít šanci projít. Jako nechápal jsem kam mě ten Tigr probil. Tady oni mě samozřejmě strčilo, takže jsem nemohl střílet, že jsem se potřeboval pořádně doměřit. 29, no. Tady mě střílí to Chiri. Tady něco vyskočilo, takže to rychle zavřeme. Tak jo, a tady mě zase strká to oni blbí. Jako... Nechápal jsem, jako proč mě strká. No, že bez té munice, jako... Nabijím skoro 30 vteřin, kámo. A není příjemný. Protože tam jednu ránu a mezi tím se mi to opravy aspoň dodělají, takže... Čili no, trefil jsem kopec samozřejmě. Víš, si myslím, že ta rána mohla trefit. Většina kruhu byla na tom tanku, tak... Ale jsem si říkal, že zkusím trošku popojet dopředu. Bounce. Jak na mě bounce, už mám na cinkáno 3-4. Vím, že ten reload, kámo. A Tigr mě zase probil, nechápu jak je to možný. Nechápu jak může ten Tigr probít. A MX už taky. Tak a teďka jsem kámo v outdownu, teď jste v piči. Už mám opravit, takže... Ano, už jsem si to opravil, takže... A to jsem čekal jako. Bylo potřeba, bez té munice bych byl ztracený 446, takový průměrný roll. To má furt 440, ale přemýšlím, že Fender má nějak málo nábojů, tyjo. Že pomaličku ty APčka docházejí. Ale to těch goldů nemám tolik. On tady 10 APC, řekl tak jako, ale jsem si říkal, vážně mi tam vědeš, ty idiote. Nechápal jsem jako, proč tam vyjíždí. Jako co si myslel? Nechápal jsem jako proč tam vyjíždí. Ještě nic takhle blbě, prostě před ním kolečkem mu tam jede.
A jak jsem si to říkal, si zkusím popojet trošku do předějc. A zkusíme z těch 2,7 to proměnit třeba aspoň minimálně na 4. Ale jako a furt tam bude tak píkovat jako, to chce, aby tam ty hry měly něj vyjeli. Těma, tě na ránu od všeho. O, a mix má byl hečka. Ten už asi musí být hodně zoufalý. Jak mě furt prostě cinkají to. A mě na tom tanku baví. Takže už máme trojku, no. A Mixu jsem ještě moc ránu nedal, no, ale už tady bohužel neměl hečka. Už měl goldy. No jako. No jak se nám to tady daří držet, relativně i vyhráváme o 12 HP, tak jako jsem si říkal, že... A já jsem teďka na ránu. Já už jsem na ránu, a to není příjemné být na ránu. No ještě jako tady teoreticky nemá co mít na ránu, jako to je fakt. A Mixo má alfa nějakých 200 něco, nějakých 240 myslím, takže... Tady a Mixo bounce do kopu a nechápu jak. Co je tam ke weak spot, včetně tý kopu, ale já to prostě bounce. Nechápu, nechápu. Tak jsem si říkal, že zkusím aspoň kill tier 29. Ale no, nic, tak to a Mixo tam jede. Tak konečně. No a poslední dvě APčka mám. Ale každý tank už je tady na ránu. Ty naši, nevíte, co se teďka bude dít. Ten tady není přijelo, zabilo ho teda, já jsem si zabil tigra. No, no to už se stalo, teď se nic pořádně jistý, jestli už se to stalo. Takže jak mě to oni tlačilo, jo, už asi stalo, takže teda, no. Z mé strany teda, no. 4-2 nastříleno, 4,5 odsinka, no, 400 nějaké jasy, 4 tanky spotlí, 7,5 tisíce V8. Defender, prosím, moje první bitva s Defenderem tohleto. Nevím, co bych tomu líp řekl. Týmy, pravda, měli tam spoustu těch rudej, 29. No. Co to ještě bylo? Churchill tu byl. Tam pak ještě bylo ty metka. To TDčko, ten Waffle Trigger. Tiger tu byl. Jako, neměli tady v podstatě proti mě co. My prostě vyrovnaný tým, kámo. Defender versus AMX 65T, no, jak to asi mohlo dopadnout. No, no, takže teda ří... Zábavný tančík. Nevím, co k tomu prostě bych řekl, takže můžeme jít asi na čtvrtý replay, tak jo, či u čtvrtýho replay zatím. Čus. Tak jo, čtvrtý replay, tahle bitva se odehrává 12. listopadu v 9 hodin večer nebo na večer. Mám Super Conquerora, který jsem si vyzkoumal nově při posledním streamu 9. listopadu, takže no, moje první desítka, tohle je první bitva s ním, jsem včetně se Zekerem, já mám tohoto Conquerora, Zeker má 140, máme tu mapu Elmberg, co tu hostuju já, takže žádný blbosti, prostě standardní bitvu. No. A říkal jsme si, že asi je to taky teda pojede doprava, já bych zkusil projet město a vidíme, jak to bude vypadat. Je ta jedna artina, což ještě relativně jde. Jsme topky, takže se vždycky hodí. Tak jo, no. A říkám, tohle je první bitva, je historicky první bitva na desítce. Když tam nepočítám super test, nebo common test, ne super test. Takže, no. Jedu teda a říkal jsem si, že uvidím, jak to bude vypadat. Co všechno to odkáve. Říkal jsem si, že najdu někam do toho E6, E7 a zkusím tam prostě nějak z ty hardy tam střílet na holdown. Jako. No. Jedu. Co slušně to jde rychle, musím říct a tyhle ty bitvy uvidíte to, co se mě později potvrdilo, že jednak má fakt neskutečný dělo. Teďka uvidíte. Tyhle ty bitvy, ale ta bitva bude krásná ukázka. Takže jsem si říkal, že možná mohl zkusit píknout to TPčko, ale jako se mu nechtělo.
To si říkal, že tady bych mohl zkusit tu 49. A jo, jenom že náš Conqueror. Když jsem si couval, no tak mě tam couvnul. Když jsem si popoval dopředu, tak on se taky rozjel dopředu, prostě kokot. Conqueror. Ano, kokot. Ne podle statu, ale podle toho, jak hraje. Říkám, za 49 mohla být mrtvá, no. Tak, alespoň za Kiri zabil. Když se Kiri má první kill, jsem se ještě ani nevystřelil, ale říkal jsem si, tak, když po ní střílej sem. No tam určitě něco bude vidět. A je tam vidět to ISM, tak jsem si říkal, nekoukej na mě, nekoukej na mě. Že kill, 30 jenom za 84, ale je to kill, ano se počítá. Kraken, není vidět bohužel, říkal jsem si, no. Tak kde pak jsou ty heaviny, tam je M103, ta desítka přejíždí vodu. Já jsem si říkal, no, uvidíme. Mezitím, kdo by podařilo projet až jdou jak kempit ty tedyčka pod ten ridge, protože mě tam teda žádný nekempilo. Já jsem si říkal, no co tam se to říká, mohla by být vidět, ne? Co si říkal, veze to? Tady to nechápu, jako jak tam takhle probliká, no. Já stejně předsazování mě moc nejde. Ještě furt. Ale říkal jsem si, no tak uvidíme. Já jsem si všiml, že je ten Kraken, že on si byl. Takhle hezky, pěkná rána, pěkný na damage. To už 400 rána, 433 je dobrý a teďka sledujte tu ránu. Nechápu, jak jsem tady to trefil, ale trefil. Další na damage, takže ten říkal Zekirovi, že teďka jsem měl pěkný dvě rány. No a tady jsem si říkal, hele, sučka vidět. A zase, jenom mířený, jenom jsem si píkl a zase na damage. Tohle dělo je fakt fantastický, fantastický tank tady to je. Zekir už má 3 killy, já mám jeden, to ISM. No a říkal jsem si, no tak já zkusím možná přejet tu vodu. Říkal jsem Zekirovi, jestli by třeba nemohl to sučko. Onže tam prej není ještě, no ale pomaličku se blíží. A jsem si říkal, co to je pečko, ty jo. Píkne, nepíkne. Já jsem si říkal, dobrý je vystřelený, nabíjí. Myslím nějakých 10 nebo 11 vteřin. Tak, ding, nechápu kam to letělo. Hlavně jsem ho jako mohl probít. Tady jsem si myslel, že je vystřelený, jenomže on byl vystřelený škorpion. Tak jako jsem si říkal, no, ty krása jako. Říkal jako, jestli nemůže zakrýt na to TPčko, že bylo odláka. No, tak jsem si říkal, že zkusím teď tu jednu ránu. Prošla. Jsem si říkal, dobrý, tak já nabiju rychlejc. Vím, že jsem si nevšiml, že mám zase na prdele ještě 432, takže jsem dostal teda další ráno a říkal jsem si, no kamaráde, to není dobré, tak je to mezi tím trošku vraždí a říkal mě, ať můžeš tak jeden tak nechám, že by si rád dal šestku. Já jsem dostal dvě ZTH, 432 jsem dingnul, nechápu jak, protože ten tak je papírovej, ale nechápu, jak jsem ho mohl dingnout. Jako Zekir jede neohroženě, říkal mě, jestli můžu tu VZ-to, no taky, že jo, mám jsem teda trochu Zekira. A dobře, já mám druhý kill, Zekir má šestku a teďka se vidíte, co zůstane. Tady to jsem nechápal, jak se mohlo stát. Ding, 432 na prdel, nechápu, že on to říkám, ten tanky papíro, jak jsem si říkal. Já jsem říkal Zekiru, nechni ho, nechni ho, nechni ho. Dobrý, máme bijáky. Mám, že Zekir říkal, že mu to nějak vyžrali. No. A že teda furt tu šestku nemá. Takže on si teda jede pro škorpiona, říkal, že se nabíjí hečko. A tak už by to hečko nebylo potřeba, ale on si ho tam projít tak nechal, no. Takže Zekir si jede pro šestku. Doufám, že mu to Artia nevyžere, ale nevyžere. No, bum. Taky se na šestku, už máme už teďka bijáky, jsem si říkal, no, hlavně nechci pnout ten bečet, aby ještě mě někoho mohl zabít. Já má na dvě rány ten bečet. Jsem jako říkal, jo, kde je ten bečet? Bude kempy tady v těch stromech? Nebo kde jak bude ten bečet? Nebo když to bude už na té sítka asi rozsvítí, ano. On je dáme v lese, tak jsem si říkal, Zekirovi, že jestli to půjde, tak jestli mě ho nechá. A má to je desítka rychlejší. A konec zaběhá Artina, no. Tak jsem si říkal, no, nice, bijáci. A ještě jsem si nevšiml, že ještě žije to VZ to. Když jsem si říkal, dobrý, tak první by to se super konkurorem hodně slušná, jako 2000 venko. A že mu ještě žije to VZ to, který byl dáme v kopcích. Nějak jako nechápu, jak tam zase projel. No,
Jako říkal jsem si, no tak mám tady zůstat, nebo mám zkusit, že si ještě dám tu ránu, že jako nevěděl jsem, že se mi to ještě povede, no a to nakonec nepovede, to už můžu rovnou říct, jako se to už deklo, no, takže teda z mý strany, no, 2722 nastříleno, vy jste nějaký asi, 2000 venko, no, 3 kily, Zekin má 6, máme první bitva, hnedka bijáci, no, myslím, že je celkem slušná bitva. Tak jo, čili můžeme jít na poslední replay zatím. Čus.